Neříká Hector, loket v oknu, vypnou a neřešit hovno. A haters, prdele, celá republika ví, že mám se skvěle. Jedu longboard, Ray-Ban, brejle a tepláky, co Nightwork vyhodili pošo. Longboard, Ray-Ban, brejle a blondýny, brunety z Rsky, kde jsou malý velký zadky, bikiny, plavky, češky, slovenky a aziatky. Líbí se mi podpadky, ale ke mně domů vem si žabky. Chci tě celou, jo, chci tě celou. Alien, a vezmu tě sebou. Nedá se to bavit s někým jiným než s tebou. Arrogantní ladies mě serou. Jsi nice girl, já wobble. Pistol, já návod. Sexy, ale nemůžeš mě rozpít. Jackson, Thriller, starou jako zombie. Jedu bomby. Je to? Písničku dám do popisku. Pokud na to zase nezapomenu. Už je uvědět pravdivé. A jo. Bomb. Když tak napište do komentu, jestli vážně chcete. Aby Raku jdem nahrát na grát, já tady nejsem dobrý, ale on se ale utíkám, no já jsem nechtěl. Počkej, co? Tak. Co se stalo? Neříká Hector, loket v oknu, vypnout a neřešit hovno. A haters, furt u prdele, celá republika ví, že mám se skvěle. Jedu kolo běžka, Gucci brejle, kolo běžka, štýl, tečka, kolo běžka, chceš mě, baby, slim fit jeans, snapback, tečka. Nedělám pozy kvůli vám, kupuju co chci sám, ne abych ukazoval, že na to mám. Nikdo by neměl nikomu radit, co se nosí, znám lidi, co mají prachy, stejně o styl prosí. Nejvíc miluju ladies, co chodějí s velkou Prada kabelkou, tleskám, kabelka hezká, ale když nevíš, co k ní, vypadáš jak steska. Jsi nice girl, já wobble. Pistol, já náboj. Sexy, ale nemůžeš mě rozpít. Jackson, Thriller, stanou jako zombie. Tak to je hnusný. Měli vidět hnusné obličej. Ale aspoň mě to zachránilo. Díky, že jsem stočil bosoj. Ruky hore, krkalí jako zombie. Ruky hore, kdo nejde, rozpí. Ruky hore, krkalí jako zombie. Raz, dva, tři. Ruky hore, krkalí jako zombie. Ruky hore, kdo nejde, rozpí. Ruky hore, krkalí jako zombie. Raz, dva, tři. Mám se skvěle. Mám se skvěle. Jo, na rozdíl od tebe se starám o sebe takový jako tebe, nekam do sebe easy, jako sushi, jsme new shit, ty bullshit. Jsme jako zombie. No, jak to nebylo dobrý. Jedeme bomby. Ale nevím vlastně, že jsem se nějak testpavil. Mě docela překvapilo, ale za chvíli už se budeme moc kupovat v tom respawn. Tady když si to dám, toto? Jo, třetí nejlepší. Ruky hore, krkalí jako zombie. Ruky hore, kdo nejde, rozpí. Ruky hore, krkalí jako zombie. Raz, dva, tři. Ruky hore, krkalí jako zombie. Ruky hore, kdo nejde, rozpí. Ruky hore, krkalí jako zombie. Raz, dva, tři. Doufám, že se zase bude respawnovat. Pokusíme se zase dostat tam nahoru. Je to mapa Menco, takové, to nepřečtu. Dobrý den, my se pokusíme dostat se nahoru. Nevím jak na to. Kdy se dostane zase. No tak to bude přesně. Jak se tam dostaneme? Krásný. Já vůbec to netrefím. Jo, dobrý. Já jsem trošku skončila hudba, ale to nikdy nemusí dát. Snědku na nová, takže nejde ještě, jako by ještě nikdo jiný nenahrál na hoďku. Jako mě omluvíte, doufám, zatím se neviditelný. Pustíme znovu a jdeme zase. Jo,
Já mám Close the music. Neříká Ektor, loket v okno, vypnout a neřešit hovno. A haters, uprdele, celá republika ví, že mám se skvěle. Jedu longboard, Ray-Ban, brejle a tepláky, co Nightwork vyhodili po show. Longboard, Ray-Ban, brejle a blondýny, brunety z Rusky, kde jsou malý velký zátky, bikiny, plavky, češky, slovenky a aziatky. Jo, líbí se mi podpatky, ale ke mně domů vem si žabky. Chci tě celou, jo, chci tě celou. Alien, a vezmu tě sebou. Nedá se tu bavit s někým jiným než s tebou. Arrogantní ladies mě serou. Jsi nice girl, já wild boy. Pistol, já náboj. Sexy, ale nemůžeš mě rozpít. Jackson, Thriller, stanou jako zombie. Jedu bomby. Aha, čau. Já, tak to je štěstí, prostě ne. Musí být příšerný. Co jsem neměl dělat. Jo! Zachránil mě, moc děkuji tomu Heavy, že mě zachránil, protože... Vypnout a neřešit hovno. Haters, furt poprdele, celá republika ví, že mám se skvěle. Jedu kolo běžka, Gucci brejle, kolo běžka, štýl, tečka, kolo běžka, chceš mě, baby, slim fit jeans, snapback, tečka. Nedělám pozí kvůli vám, kupuju co chci sám, ne abych ukazoval, že na to mám. Nikdo by neměl nikomu radit, co se nosí, znám lidi, co mají prachy, stejně styl prosí. Nejvíc miluju ladies, co chodějí s velkou Prada kabelkou, tleskám, tabelka hezká, ale když nevíš, co k ní, vypadáš jak stezka. Jsi nice girl, já wild boy. Pistol, já náboj. Sexy, ale nemůžeš mě rozpít. Jackson, Thriller, stanou jako zombie. Možná potom budu dělat co, což Jedu bomby. Jo, ještě, když neumíte tam to jako skákání, tak vám to ještě jednou můžete udělat. To je tady. To ještě jo, to je knihu. Proti parku, který dělají normal. Tak já tady nejsem dobrý. Ruky hore, krkali jako zombie. Ruky hore, kdo nejde, rozpí. Ruky hore, krkali jako zombie. Raz, dva, tři. Ruky hore, krkali jako zombie. Ruky hore, kdo nejde, rozpí. Ruky hore, krkali jako zombie. Takže ten podíl bude u tom, jak se tady budeme Jo, na rozdíl od tebe se starám o sebe takový jako tebe, nekam do sebe. Easy, jako sushi, jsme new shit, ty bullshit. Nejdeme rozpít, jsme jako zombie. Jedeme bomby. všichni jsou tam nalepení, jako já. No, mně vlastně se nelíbí tenhle boss, protože on se vlastně si řekne, za tam to je, tak vlastně to. Já tady nejsem dál. Čau. Mě nezabiješ, já jsem byl hodný. Aj. Co za počkej? Jo, ano. A 37 ještě ne? Ano, a rád bych s váma tradnul, pokud máte Shaper. Ano, to bych s vámi určitě vyměnil. Potom mi napište, jestli to někdo z vás má a určitě mu to tradnu. No tak pro tento díl to bude asi všechno. Tohle bylo jenom to, jestli se vám líbí s tou hudbou. No takže doufám, že jste si tento díl užili a čau!